Dámy a pánové, vítejte u 104. dílu podcastu Fairplay Thinker. Už jsme ho slibovali delší dobu, ale pak jsme dali finální slovo, že bude do konce června, což se nám teda teďko děje. A hostem je Pavel Bartoš. Čau. Ahoj. Pavla vídáte v Breakdownu každý týden. Krom toho, že je Pavel jeden nebo zakladatel MMA Shorties a řeknu takový tahoun celého toho projektu, protože znám kluky všechny, vídáme se, tak Pavel je ten, který to táhne. To musíme dát kredit, ač je to samozřejmě Mr. Clickbaiter a všecko možný, tak. To s ním furt děláme prdel, ale stojí to na něm a to se řekne, to platí, takže to jsem chtěl na úvod k Pavlovi. A určitě se o to takoby dotkneme i MMA Shorty, protože to všechno všim souvisí, ale říkali jsme si, že ten dnešní díl bude hlavně o tom, co Pavel dělal předtím, než byly Shorties a MMA a všechno, celý jeho život, protože předtím nějakým způsobem figuroval v českém vězeňském systému. A nebylo to úplně tak, že by tam byl zavřený, teda doufám. To je naštěstí, ty jo. Jak to bylo teda s tebou? Mívám o tom noční mury, ty jo, že jo? Jsem zavřený. Jo, přes jo, jako, že nechci se tam dostat. Možná začně jednou jsi byl teda, nebo ale, co jsi dělal, nechám to na tobě. Pět let, ale to bylo trošku jako obšírně, jak jsem se tam vůbec dostal asi a co jsem tam dělal, protože lidi psali, když jsme dávali jako možnost těch dotazů, tak si mysleli, jako, že jsem byl bachař, to jsem nebyl, ale dostane se k tomu jako takovým jako obšírnějším příběhem. A jak jsem tady zmiňoval nějakým tom díle, nemyslím předchozím nebo předtím, že jsem byl u soudu víckrát než divadle, tak jako to je pravda, nechci to úplně nějak jako rozvádět, ale každopádně jak dětství, tak potom nějak v nějaký dospělosti jsem prostě jako mám nějaké zkušenosti se soudama, kterými jako dali jako, jako negativní náhled na to, jak to soudnictví vůbec funguje. Jakože to je prostě hrozně jako rigidní systém, jako nefunkční, který prostě i když jako je nějaká objektivní pravda, tak ji není jako schopnej jako hned jako potvrdit, se dá říct, že prostě pokud se to musíš vyhýbat nějakému jako rozsudku nebo něčemu, nějakému rozhodnutí, tak prostě je to možný, ten soud dělá chyby, na který se můžeš otáčet a všechno, takže prostě jako ten proces trval dlouhý roky a já jsem jako ztratil iluze vůbec, jak jako funguje věc a to bylo jako nebyla to žádná složitá věc, prostě nějaký jako rodinný věci, to prostě nebyl nějaký spletitý případ, nějaký vyšetřování, to prostě byly jako jasné okolnosti, ale prostě zjistil jsem, že to, jako to soudnictví je jako hrozně pomalý a ještě jako, že přesně dělají chyby, na kterých prostě pokud chceš, tak ta protistrana se může otáčet a může to zdržovat a obstrukce a všechno, takže. Já si myslím, že tu zkušenost má možná jako víc lidí, než si myslíme. Mamina řešila něco, stavila domek, něco tam bylo špatně, dávala se to k soudu, tahlo se to 10 let třeba, mezi tím firma přišla o všecko, v exekuci dostala nakonec úplný prd, ale ztratila 10 let života tím, že chodila tam a zpátky a zkoušela vymýšlet, co s tím. No. Ale proto jsem říkal o tom manem, jakože samozřejmě nějaká, o penězovi, že nějaká možnost jako soudu je, ale že prostě jako vlastně ta možnost není, protože prostě ty soudy jsou jako tak pomalý, furt se řeší soud s Brichtou, Octagon versus Brichta a takovýhle věci a já vím, jak to funguje a to byly třeba jako za mě, když se na to podívám, jako, tak to nebylo nějak jako složitý případ, prostě šlo nějaký výživný a takovýhle jako věci a najednou jako to řešíš x let a opravdu jako spoustu. Dokonce jsme pak dostali od státu odškodní, se to jako řešilo dlouho, že jsme to mohli tahat jako nějaký jako mezinárodní soud a v té době jako český stát se tomu bránil, aby, že to je ostuda, že se tady nějaký případ třeba táhne 10 let, tak nám prostě dali nějaký odškodní, což je prostě oproti tomu času jako je to nic, jasně. Ale samozřejmě aspoň jako něco ti dají, ale prostě je to jako je to hrozný, to jako co jsem měl možnost vidět. Na základě toho já jsem měl jako naivní představu, že budu právník. Že prostě jako já s tím jako něco udělám, a když jako ne, takže budu jakoby v těch případech, které jsem třeba prožil já, takže prostě budu ty lidi hájit a prostě jako pokusím se to jako zlepšit, jako to jako to. A bylo to spíš jako přání, než nějaký velký plán. Já jsem udělal základní školu, na střední jsem byl na Gimplu, kde jsem jako nevěděl vlastně jako co chci dělat. Gimpl byl taková jako nejlepší volba, prostě máš další x let na nějaký rozhodnutí a zároveň to prostě jakoby ta prestiž je trošku vyšší, prostě se dá říct. A pak jsem se teda rozhodoval, co dál, tak jsem se dával práva v Brně, v Plzni a v Praze, že to zkusím. Chodil jsem na nějaký jako právnický jako kurz, který jako v té době byl, že prostě nějakou nalejvárnu jsem měl, ale nebyl to by tak, že bych jako měl to nějaký zájem, že bych jako každý den jako si říkal, že chci být právník. Spíš to bylo přesně nějaký to přání. Měl jsem relativně jako dobrý prospěch na Gimplu, tak jsem si říkal, že prostě nějaký všeobecný znalosti mám a že to zkusím spíš. Což jako jsem záhy zjistil, že jako to jako ani zdaleka nestačí. V Brně i v Praze to bylo ještě takový jako, věřím tomu, že s nějakou jako přípravou si schopný jako dostat se, protože to byl takový ty, že máš třeba text a pak máš nějaký otázky na ten text, že prostě o té analýze toho textu a z toho vycházet, je tam třeba nějaká historie, je tam nějaký takový jako řeknu ze sebe, nebo takový ty prostě občanský zákoník, takový ty jako věci. Ale v Plzni tam jsem jako pochopil, že se to jako uplácilo v té době, protože to bylo jako, jak třeba jako do menzy prostě, jak přijímačky, nebo to byly prostě
že opravdu si potřeboval, nevím, jako vysoký IQ, abys to byl schopný udělat, což si myslím, že bylo dělaný právě tak, aby prostě ty lidi to platili, věděli ty zadání a pak byli schopni se tam dostávat, protože tam to prostě jako tam jsem si připadal jako retard, když jsem to viděl. Takže na práva jsem se nedostal, to prostě bohužel to nevyšlo. Nebyl jsem jako úplně třeba v té Praze v Brně, nemyslím, že jsem byl úplně špatně, ale samozřejmě jsem byl třeba jako ve středu, že prostě nebyl jsem ani blízko nějakému, jako že bych se dostal. Tak jsem si samozřejmě dával ještě záložní školu, kde jsem čekal, že jako ty práva prostě dostat se je těžký. Tak jsem si dával sociální práci v Ústí na UJEPu, což u nás je prostě půl hoďka, to mě říct ani ne. Že to bylo nějaký jako takovou záchytku. Tak tam jsem dělal přijímačky, byl tam taky nějaký jako že všeobecný přehled angličtina a něco. Tam jsem měl docela jako dobrý body a pak byl motivační pohovor, kde jsem mohl mít snad 1 až 10 bodů a tam se ti prostě ptali jako proč na tu školu chceš a tam jsem měl jakoby, že jo, tak jako se jim podbízet a já jsem to jako v té době nevím, ani vlastně jako zpětně nevím proč, jako že jsem to nepochopil nebo jestli jsem prostě byl tak jako naivní nebo upřímný, ale jako jsem jim řekl, že to je jako moje jako záchranná škola, že jsem se dal jako záchranu. Takže jako moje rodiče jsou jako tak jako v sociálních službách a takže jako k tomu mám blízko tímhle tím způsobem a oni mi dali asi 2 body z toho motivačního. A já jsem v obod se nedostal, jako jsem byl pod čarou v obod. Že ani na tu záchrannou školu jsem se nedostal. Samozřejmě mi dali odvolání a tím, jak spousta lidí se dostali, ale pak šli na jiné školy, tak se to místo uvolnilo. Že jsem se dostal jako na druhý pokus, což už samo sobě jako postuda dostat se jako na UJEP na druhý pokus. Ale my máme ty příběhy jako podobnější, než jsem si myslel. No. Já jsem jako malý taky chtěl být právník, pak mě teda přišlo už během toho gimplu, že pak jsem ani přijímačky nedělal, ale mě hrozně jsem to viděl, budu toho soudu, budu ten advokát, který tam prostě jak v těch filmech, nevím proč zrovna mě tohle to napadlo. A pak jsem chtěl teda na management sportu, kam jsem se nedostal a moje záložní škola byla zemědělka je prostě ekonomická, kde jsem se taky nedostal, byl jsem druhý pod čarou a pak mě teda vzali, protože někdo šel. Ok, dělal. No tak vidíš, no tak hele, já jsem tam chtěl s tím, jak říkám, hele, zkusím třeba semestr, uvidím, jaký to bude, mám to blízko z domova, prostě, že jo, bylo jsem u našich furt, takže jsem měl asi půl hodiny vlakem a takový, jakože příhodný to ještě šlo. Zkusím půl rok a pak uvidím, buď prostě zkusím ty práva znova, nebo prostě nějaký jiný obor, do té doby se nějak rozmyslím. A nakonec mi to vlastně jako docela chytlo, protože vždycky se mi vlastně jako líbila psychologie třeba nějakým způsobem, byly tam jako další věci, jako výzkumy a takovýhle věci. A ta škola, jako, dá se říct, jako začala mě bavit jako relativně. I ta sociální práce vlastně byla zajímavá, že jako různý přístupy a přesně bylo to hodně o té psychologii, což jako mě docela zajímá, jak jako lidi jako přemýšlejí a takovýhle věci. Takže jsem na té škole zůstal. S tím, že vlastně prošel jsem tak nějak jako bez problémů. Já jsem jeden semestr jsem se na to díval zpětně, jsem byl vlastně 0,01 od prospěchového stýpka. Mm-hmm. Takže si pamatuju, že jsem měl, protože na mě, nevím, jestli to bylo nějaký 1,3-4, nevím, nejsem si jistý, ale jsem právě z psychologie, že jsem buď měl místo jedničky dvojku nebo místo dvojky trojku, nevím. No a samozřejmě v té době zase jsem prostě mladý, nechtěl jsem to řešit, že bych měl jako, že asi by mi nechala opravit ten test třeba. Aha. Ale bych musel do Prahy a tohle, protože to byla nějaká externí. Já jsem se ono to bylo třeba 15 tisíc. Jako, ono, jako bylo by to dobrý v té době, ale zase prostě jsem byl pohodlný a všechno a nebylo to jistý, že by to vyšlo a takovýhle věci, nevěděl jsem se s tím dalšího spojený. Takže tu školu jsem jako jak asi udělal jako v pohodě nějaký předměty, jsem jako sice že jsem neudělal na poprvý, protože tam byl z toho gimplu, tam přijdeš, jako myslíš si, že jsi byl na gimplu, že jako jsi v pohodě a pak přijdeš na výšku a tam ti najednou řeknou, hele, tady máš zadání 10 knížek a jsem z toho udělal jako 10 nějakých anotací, což já jsem vůbec nebyl zvyklý na tenhle styl práce, jako něco takhle zpracovávat, takže něco jsem si táhl dál. A pak jsem nějak jsem byl nemocný a celkově jsem jako nestihl odevzdat bakalářku, takže já jsem měl vlastně všechno hotový, ale kvůli bakalářce jsem si posouval o půl roku, což jsem vlastně dělal výzkum nebo historii K-centra. Co je K-centrum? No, to je pro feťáky právě, okay. Že jo, to je prostě kontaktní centrum, že prostě tam oni můžou chodit, takže byly to měřicích prostě letitý jako kontaktní centrum, a takže jsem od nich nabral historický materiály a bakalářka moje byla o tom, že jsem jako mapoval tu historii, jak jsme měli ty přístupy, to má to lesto, což mi zase dalo nějaký jako náhled na ty feťáky, kterým jako mám taky jako daný nějaký postoj a vlastně jsem si říkal, že nikdy nechci dělat jako s feťákama, že prostě když jsem to viděl, že to je taková práce, že oni tam přijdou, ty jim pomůžeš. Možná se na chvíli zlepšej, ale pak se vlastně jako třeba za půl roku vracejí znova, za rok se vracejí znova a jako to procento těch, který jako opravdu s tím seknou, je minimální, že? Oni vždycky jako situačně třeba jako to chtějí vyřešit, ale pak buď se vrací do té staré party nebo něco a zase jsou tam zpátky. Říkám, hele, svaťákama nikdy nechci dělat, což nakonec jsem dělal stejně, ale... Takže jsem udělal bakalářku, tím, jak jsem si to posouval a říkal jsem si, jako, co budu dělat, že jo. Prostě já jsem jako, tu školu jsem sice dělal, jako, že mě bavila, ale nikdy jsem jako nechtěl být přesně tak, jako v káčku, nechtěl jsem dělat s nějakýma, jako třeba starýma lidma, nějaký jako pečovatel, nebo něco, jako, nechtěl jsem, jako tímhle směrem jsem se úplně jako nechtěl realizovat. Jaký jsou jako možnosti tady po té škole, nebo kam jste snad pokračujete, do těch věcí, jasně? No, právě jako do sociálních služeb, to, což je jako docela jako
široký pojem. Můžeš dělat, že na OSPODu, což je OSPOD sociální právní ochrany dětí, takže se můžeš starat o dítě, co zase, to je obrovský jako náročník psychicky, prostě děti odebíráš nějakým způsobem, nebo tam jsou přesně ty feťáci, nebo jakýkoliv jako třeba nějaký charity. Já jsem se hlásil do nějaký charity, když jsem hledal nějakou práci, tak v nějakých charitách, nevím, jak moc nějaký jako státní správě taky nějakým způsobem se můžeš jako prosadit, ale je to takový, jako nejsou to moc perspektivní místa, víš, že to je prostě, jako, a navíc jako děláš i s lidma a přesně, jde o to, jakou chceš dělat cílovku, že prostě já jsem věděl, že nechci jako feťáky, nechci bezdomovce, proto už v té době jsem věděl, jako, že to fakt ne. I ty starý lidi jsem jako nevíš, jako nevím, já jsem byl ještě, byl jsem na praxi v hospicu během okay. té práce, takže já jsem jako měl náhled na různý ty formy toho a jako obdivuju ty lidi, kteří dělají v hospicu, protože to je prostě tam, já jsem tam byl, jestli jsem tam chodil 2 měsíce možná, a jako nepravidelně, že prostě jsem tam byl třeba jednou týdně, jenom prostě nějakou hodinu, dvě, a prostě jsem tam přišel, byl jsem třeba nějaký, jsem tam někoho prostě třeba jako na projížďku, nebo prostě jsme jako keceli, a pak přijdeš další týden, tam není, že jo, ten člověk prostě, a takhle jsem tam jako furt třídě, a jako když to jsou ještě ty starý lidi, tak si řekneš jako, že dobrý, prožili ten nějaký jako život, ale když tam jako fakt víš, jako mladí lidi, mladší než já třeba tam byli lidi, tak to si říká, že to je prostě jako přísný. No. To do toho chroupat jako pravidelně. A jako fakt, a ty ještě lidi, jako ten personál byl jako všichni byli jako hrozně pozitivně naladěný, že všichni takový jako víš, jako hodný, dobrosrdečný, až jsem na ní nevěděl, že prostě jako vlastně furt se jako čelej tý smrti těch jako lidí a všechno a takový jako nevím, smutný jako osudy, když tam prostě vidíš jako ty děti se dá říct, nebo ty mladý, jako že to je přísný, ale jako bohužel takhle. A ještě že jako díky bohu za ty hospice, že nemusí být nějaký LDNC, že ten hospice je fakt takový jako že jako výborný servis, a všichni tam jsou hodní a máš tam jako když už tak jako máš ty poslední chvíle, tak je to takový jako v dobrém prostředí, aspoň tak jako že máš tu péči opravdu jako hezkou, ale jinak to je. Takže to jsem dělal, jako, že taky nechci, že nebo že bych to nezvládnul jako dlouhodobě, že to ne. No a shodou prostě náhod, jako já to mám docela jako v životě, že opřed vždycky jako v sebe objeví nějaký takový jako šance nebo něco, aniž bych jako potom to. A že je volný místo v base sociální pracovník, že jo. A táta tam jako dělal vychovatele, tohle z toho, že jsem jako měl nějaký jako náhled jako zhruba, ale to. A říkám, hele, zkusím to. V té době jsem se právě hlásil nějakou charitu v Lovosicích, že by byl nějaký vedoucí a tohle takový. A ono to finančně to vycházelo všechno stejně, to máš prostě jako, nevím, 20 čistýho, no, prostě takhle, jako tam se jako nevybereš moc. A říkám, hele, jako můžu to zkusit, tak jsem šel na pohovor, kde jsem se jim zalíbil, jako, že nevím, kolik nás bylo, asi jako nějaký tři uchazeči, nakonec mě vybrali, nevím, jak moc to bylo s tím spojený, že tam dělal táta, ale jako, ten mi jako žádný očko nedělal, to on zase v tomhle tom to, ale jako, že dobrý. Takže já vlastně v době, než jsem měl ještě státnice, tak už jsem byl přijatý k ním, že protože to vycházelo, že jsem byl státnice, 2 týdny jsem byl doma a nastupoval jsem hned do práce, zhruba rychlovka. S tím, že jsem teda udělal pohovor a pak máš jako hrozně jako, takový jako podrobný jako psychotesty. Že opravdu to bylo třeba 500 otázek a jedeš a to jsou takový, já nevím, fascinuje vás oheň, máte v prázdném prostoru jako touhu zakřičet a takhle X se to opakuje a pak tam se jako to jsem zjistil později, že tam máš jako různý kontrolní otázky, že když třeba nějakou otázku, jakože přemýšlíš nad tím, že teď nesmí, jako třeba přemýšlel jste někdo o smrti, tak prostě jako napíšeš jako ano, protože jako přemýšlíš o tom, ale není to jako, že bys jako si říkal, že se jako, nevím, jako znežiješ, ale takže prostě říkáš jako tak na to napsat, tak si upřímnej, ono pak stejně jako v těch dalších otázkách se to vlastně na to ptá, ale trošku jinak, takže ono jako stejně to poznají, kdybys tam třeba jako lhal, tak se to stejně jako projeví v těch dalších otázkách a tohle to. Prostě tam byly nějaký takový inteligenční testy, ale nějaký základní, že prostě nějaký doplňování řád a nějaký prostorový a takovýhle věci. S tím, že se to pak vyhodnocovalo a prostě vyhodnocou, jestli ty si jako ready prostě dělat s těma lidma, protože prostě předtím je to jako psychicky náročná práce, zároveň jako je potřeba jako za s těmi lidmi jako pomáhat, nebo musíš být na to trošku stavěný nějakým způsobem. Kolik ti bylo v té době teda? To je po výšce, takže no, nějaký 24, 25? No, zhruba tak nějaký to. Já vždycky v tom mám hrozně jako magles, když mám jako vzpomínat, co, jak to bylo dřív, ale jo, tak nějak prostě nějaký 23, 24 si myslím jako zhruba, že mi bylo. S tím, že mě jako prošel jsem nějak testama, pak jsem s psycholožkou mluvil a říkala jako, že jsem prostě jako hraniční, že prostě jako jsem nedospělý, což jsem prostě jako byl, že jo, tak to prostě jako mladý kluk, jo. Ale že jako jo, že tam jako nejsou nějaký úplně závadný jako rysy nebo nějaký takovýhle věci a to byl jsem si poznaný z toho dětství ještě nějakým způsobem a tohle to, s čím jsem jako pak pracoval. Takže jako jo, že mě vezmou a tohle to, tak jsem nastoupil na pozici sociálního pracovníka, což abych právě jako rozdělil, jak to prostě v base funguje, tak v base jsou samozřejmě prostě uniformy, což jsou ty bachaři, jsou to ty vedoucí, kteří všichni jsou jako v uniformách, prostě celý ten základní aparát té basy jsou prostě uniformovaný lidi, kteří prostě jako podlíhají nějakému jako zákonu a všemu, mají nějaké povinnosti. A druhá část toho aparátu jsou civilní pracovníci, což jsou přesně jako ty
specializovaný pozice, což je sociální pracovník, psycholog, speciální pedagog, vychovatel. To jsou taky ty hlavní, kteří se o ně starají, plus tam jsou samozřejmě účetní a další tyhle, ty, jakoby ten administrativní aparát, to jsou všechno taky civilové. Prostě. Takže já jsem neměl uniformu, nehlídal jsem ty lidi, že já jsem prostě opravdu byl taková jako sociální pracovník. V té base je jako ten člověk mezi tím jako světem venku a vevnitř, prostě ty vězni skrze tebe můžou nějakým způsobem komunikovat s úřadama, ty zajišťuješ s úřadama nějak věci s rodinou, s právníkama a dostaneme se k tomu jako těch požadavků, jako bylo, jako řešil jsem různé věci, občanky jim zajišťuješ, ověřování podpisů, důchody, posílání dávek, který mají venku, tak aby se jim ještě poslali ty poslední dávky třeba jakoby do té věznice. Takovýhle věci, zajištění nějakých prostě jako kontaktů a tedy prostě jako si říkám takový přesně jako mezi tím, volali mi, že jo, rodiče těch lidí, tak jim nemůžeš úplně moc říct, ale něco, jo, s právníkama jsem řešil takovýhle, že si jako ten jako styčnej bod mezi těma dvěma světama, prostě mezi těma zamřížema a venku prostě. Tak to zní jako relativně jako zodpovědná pozice, když to řeknu, že jako visí na tobě teda dost. Jak jsi to vnímal, ještě bylo, řekněme teda 24, když si vzpomenu, co jsi měl, 24, tyhle, no. Jakože, jak jsi tohle to bral? No. Zdalo si tak, že jsi na to ready a prostě to nějak zmákneš, nebo tam byly nějaký takový... Ale já právě, jako, když jsme se na to chystali, jsem jako vlastně jako tak trošku jako se nad tím zamýšlel vůbec, jako nad tím všem, jak se to nějak srovnal ty myšlenky. A vlastně jsem to jako nevnímal jinak, což jako nechápu. Že já jsem to prostě jako šel a vlastně jsem se ani nic nezjišťoval o tom. Že prostě, jako, že bych si víš, jako zjistil, jako, jak tam chodí, nebo prostě tohle to, jako, co ty sociální pracovníci dělají vůbec. Já jsem prostě tam šel, jako, že tam prostě jdu a jako uvidí se, co z toho bude. Yes. A takhle jsem se to jako držel vlastně, že to je prostě práce, jsem se držel celou dobu, protože ono samozřejmě dostaneme se asi k tomu, že tam byly nějaké otázky na nějakou jako tu psychickou jako zátěž a tohleto. Já jsem to opravdu bral jako práci, splnil jsem si ty povinnosti, rád jsem jako těm lidem pomohl, u kterých jsem cítil, že to má jako smysl, ale snažil jsem se jako, že ve chvíli, když jsem odcházel z té práce, zavřeli se dveře, tak jsem jako to vypustil, že prostě na mě neulpívaly ty jejich příběhy, což jako ne vždycky šlo, ono prostě to, jako bylo to různý, k tomu dostaneme se jako k nějakým třeba konkrétním případům, ale snažil jsem se to jako nebrat, ale zároveň to pro mě tak samozřejmě byla jako obrovská škola a jako dospívání, protože jsem tam přišel prostě po vejšce v té době, jako pro mě, nevím, priority byly, že jsme se nepojede sem. Možná ne. Že jsme s klukama prostě řešili, jako kam půjdem pátek, co si koupíme za flašku a takovýhle jako věci, víš, a koupil jsem si, nevím, v té době jsem řešil hadry a měl jsem nějaký jako plitký, nějaký jako priority životní a najednou jsem prostě byl tam závisel na mě nějakým způsobem, jako ty lidi, byť jako prostě jenom jako částečně, ale jo, takže pro mě to jako bylo jako, nevím, dospívání jako v praxi a střet s tím systémem, jak to vůbec funguje a zase nějaký vystřízlivení z toho, jak funguje jako vůbec jako vězenství a jako jak moc je funkční a není funkční a takovýhle věci, takže jako velká škola, no. Přemýšlím vlastně, moje jako první práce byla, když jsem po Gimplu letěl do Anglie a pracoval jsem v KFCčku, to byla nějaká první zkušenost s prací a pak vlastně po vejšce už jsem vlastně jako nikdy nepracoval, jakože v práci jako jasně, takový. Takže ten pocit vlastně neznám vůbec. Hele, já jsem jako už od 16 let jsem brigádničil, že opravdu jsem jako do toho skočil, trhal jsem tyho třešně, dělal jsem pomocného instalatéra, dělal jsem v Interspáru hodně dlouho, prostě tam jsem dělal taky x věcí, prostě jsem taky poznal, jak to chodí v supermarketech a takovýhle věci, jako to je taky jako libovka občas a právě jak v té pekárně, jak to funguje a od té doby jako jsem takový, už ne úplně všude si kupuju pečivo a takovýhle věci, jako to. A hrozně jsem brigádničil, jako když to šlo, protože jako naši, řeknu, jako byli jsme nějaká jako střední vrstva, jako nikdy jsem neměl nějakou jako nouzi, ale zároveň jsme si jako nemohli vyskakovat. Jezdili jsme třeba na dovolení prostě do Itálie, do Bibione, takovýhle věc, takže jsme byli možná jako vyšší i střední, si myslím, v té době, nevím, těžko říct, ale nebylo to, že prostě jsem si něco řekl a měl jsem to, že prostě naši mi vždycky dali nějaký peníze, ale když jsem jako chtěl něco koupit, tak jsem si musel vydělat, takže prostě já když jsem si koupil v té době skejťácký boty za 2 litry, tak jsem si na ně prostě musel, že oni mi dali třeba jako litra a zbytek si prostě dodělali. Takže když jel do Prahy, jsme vždycky dělali výjezdy do Prahy, tam jsme obešli ty skate shopy, všechny to prostě jako to šlo, tak si prostě třeba jako 5000 utratil, že? Což byly velký peníze v té době prostě a měl si, nevím, boty, triko, mikinu a byl si šťastný. Ale byl jako, si pán, taky vlastně. Si frajer, jakože to. Takže jako takhle jsem byl vychovávaný, že jako měl jsem určitě vždycky jako jsem měl nějaký základ, ale pak už to bylo o tom, že hele, když si schopný si vydělat, tak si vydělej, což si myslím, že je správný zase, jako že jsem jako tu hodnotu peněz vlastně poznal a to jsem měl držet do dneška, jako že vlastně, i když dneska jsem na tom jako jinak, tak furt jako ty peníze
jako to co je jako levný nebo drahý, furt podle mě posuzuju jako podle té staré doby. Hmm. Že prostě dneska, když máš ty možnosti jako jiný, tak furt si jako říkám, že jako občas někdy říkám, jako, že to řeším až moc, ale že prostě jako jsem takový jako spořivej svým způsobem, no, v některých věcech. Tak ono na tom něco je, ono stane zdá, ale těch peněz jako můžeš utratit jako strašně moc, úplně za nic. Tak to jako mít v tom nějaký jako vnitřní alarm asi není špatný, no. Přesně tak, no. Takže hele, to byl nějaký jako pro mě vlastně největší příjem, jako dřív to byly ty brigády, pár tisíc, ale co se týče jako nějakého tý čistý mzdy, když to máš, tak tam to máš tak, že máš tam nějaký tabulku je plat, protože to je furt jako státní správa, takže já jsem neměl žádnou praxi, a samozřejmě jsem začínal úplně nějaký jako ty nejnižší úrovni a myslím si, že jsem měl třeba nějaký 20, 21, s tím, že ty si nejsi přesně jistý, protože ty máš jakoby rizikový příplatek ještě k tomu, což tam dělá docela dobře, to je nějaký třeba 3-4 tisíce, protože tam jako děláš tou cílovkou, se kterou děláš, jinak by to jako ta odměna by byla úplně jako nic, ale díky tomuhle to jako trošku se zvedlo, pak samozřejmě po nějakých letech s tím něco naskakuje, plus jsem měl nějaký osobko, který bylo nevím, asi 500 a pak 1000 jako takovýhle, jakože úplně to, ale hele, jako zase v té době já jsem platil nájem nějakých 6-7 jsem platil v té době, tak jako nějaký jídlo k tomu, v té době jsem ještě jako trénoval, takže něco na tréninky a jako furt to šlo, jako zbylo ti prostě nevím 1200, ale vlastně jako to bylo v pohodě, neřešilo se to v té době, že ta, a v té době jsem jako nemyslel nějakou budoucnost na nějaký jako šetření a spoření, že prostě tam si jako fakt žil, jako že prostě z měsíce na měsíc a fungovalo to, takže jako není to už nějaká perspektivní práce. Ta moje kolegyně, která tam byla vlastně, ta tam byla skoro celý život. To prostě bylo jako prostě jako desítky let a ta měla jako jiný přístup k tomu, se jaký dostanem. Ta měla úplně jiný přístup jako k té práci. Ta právě to jako prožívala jako hodně, brala si ty jejich osudy, podle mě se to jako hodně nosila domů jako ty příběhy a byl to takový, že jako měli jsme úplně jiný přístup, protože tam byly nějaký třecí plochy díky tomu, ale jako byl to úplně jiný styl. No. Takže když tam přišel, tak jí se dostal do ruky, jakože hele, ten je novej, ukaž mu co a jak. Jo, hele, ještě zajímavost, jenom jak vůbec jako probíhá jako vstup do věznice, protože máš vždycky nějaký že, hlavní vchod, tam přijdeš a nemůžeš mít prostě v base telefon. Protože prostě samozřejmě se nabízí, že bys ho mohl prostě půjčovat vězňům nebo tohle sto, takže tam máš schránky, do té schránky odezdáváš telefon a vyndáš si ho prostě až když odcházíš, jo. Přicházíš dovnitř a procházíš rámem, tašku házíš do toho. Jasně. Do tunelu, projde se, nesmíš mít prostě flešky, nesmíš mít nože, samozřejmě taky ty klasické věci, ale ani žádný záznamový zařízení, prostě aby se náhodou nestalo, že prostě budeš něco zaznamenávat. Nebo že budeš pronášet nějaký vzkazy nebo nějaký takovýhle věci, takže prostě každý den prostě chodíš přes ten rám, jakože tě zkontrolují, jestli jako nic nemáš. Takže je to taky jako relativně přísný režim. A to my jsme ještě jako měli, že se tam jak tě znají, tak je to takový, že ne úplně, ale když jsem tam chodil třeba na začátku i na ty pohovory, tak prostě opravdu pásek důlek jak na letišti. Prostě skoro, že prostě tě jako zkontrolují. Což ale jako je na místě, protože prostě je to nějaký jako zařízení s nějakým režimem, prostě jsou tam nějaký pravidla. Takže to bylo pro mě taky jako první, že prostě nemáš telefon celý den, což jako dneska už bych jako nedokázal vůbec, že jo, ale dřív to ještě jako nebylo tak hrozný, takže jsem jako komunikoval s lidmi jako po mailech, protože to měl jsem přece na internet, že jako v rámci té práce, že aspoň jako jsem v nějakém kontaktu byl, ale jinak jsem byl jako odstřihlej vlastně na tu dobu, co si v té práci. S tím, že přesně já jsem jako tam přišel ten první den a fungovalo to na začátku tak, že prostě jako jsem jí stínoval, že prostě jsem chodil s ní a vlastně jsem sledoval, jak ta její práce probíhá a tím jsem si dělal nějakou jako základní představu prostě, jako co se bude dít. Byla hodně starší, ta děti, já nevím, kolik zase, aniž se nechci křivdit, jestli jí bylo, hele, v té době jsem tam byla 55 třeba, 60, těžko říct, taková starší, ale jinak jako, hele, hodná paní, ale jako Slovenka původně a vždycky bylo speciální, že ona mluvila tak jako československy, to jako prostě to střídala a když byla na stranách, mluvila jenom slovensky. Že počas, když jsem jí jako něčím nakrknul, tak se rozjela jenom jako ve slovenštině, tak to bylo dobrý. Ale jinak jako říkám, měla jako svůj přístup k tomu, ale jinak nemůžu se říct jako hodná. Naučila mě ty věci, je prostě jako trpělivá byla, takže to zase jako nemůžu si stěžovat, ale pak přece, když už jsem se osamostatnil, tak ty naše pohledy na tu věc se trošku jako rozcházely, ale to jako pramení z toho, jako že je ženská, je chlap, byl jsem mladý a všechno to jako, že byli jsme jako jiný. Ty jsi ještě z generace, která rozumí slovenštině? Jo, hele, tak já jsem jako vyrost na slovenském rapu, takže já... Ne, no, asi máš ještě ten background. Mě to všechno jako dává dohromady a teď taky vlastně, že jo, jako, já to vnímám furt československé jako jednu scénu, co se týče MMA a všechno. To tak určitě, to spojil, ale jo, hele, rozumím, já mám jako i v rodině mám jako část, jako ne nějak, jako, že bychom se vídali úplně často, ale tu slovenštinu jsem měl, jako dá se říct celý život... A hlavně přes tu hudbu si myslím, že to bylo jako H1.6 a kontrafakty starý a tohle, že to jsem měl jako relativně brzo, takže tím jsem to jako dostal pod kůži hodně, no. Protože mám některý kluky v tělocvičně, moje paní Slovenka, že jo, a mladší lidi prostě ji občas nerozumějí, protože jak už nevyrůstali v té době, kdy byla československá televize a pouštěli se pořady vědu jazycích, vlastně tam možná byli někdy jako omylem, tak už to občas nerozumějí, no.
Jako věřím, že nějaký pojmy, ale furt mi to přijde jako hrozně podobný, ale možná to je tím, jako, že jsem to taky jako slýchal no, celý život. Že taky přijde, jako, že jako přece jak můžeš nerozumět, je to skoro stejný, jako, že nějaký slovíčko ti vypadne. No jasně, ale... jo. No, zvláštní tohleto. OK. No a vlastně, když jsem tam nastoupil, tak jsem chodil s ní a to hned byl jako takový první jako střed s realitou, kdy prostě, já nevím, jako popsat, byl jsem, možná jsem neříkal, že jsem byl v Litoměřicích, což jako je vazební věznice. Je to prostě jako nástupní věznice, kam prostě přesně, když jsi třeba potrestaný v rámci nějakého okresu ústeckého nebo celkově, tak prostě nastupuješ do Litoměřic, což je nástupní věznice, tam přicházíš jako ten vězeň, ať už obviněný nebo odsouzený, rozdíl mezi obviněným a odsouzeným je obviněný se teprve vyšetřuje a je v té vazbě z nějakého důvodu, třeba aby nepokračoval v té trestní činnosti nebo aby nevlivnilo svědky, prostě tak si v tom vězení, aby prostě se mohl vyšetřit ten případ, což může trvat měsíc až roky klidně, jako opravdu někdy se to táhlo, takže a plus je tam výkon trestu, což jsou ty odsouzený, který v Litoměřicích konkrétně zůstávají jenom takoby ty nejlepší z nejlepších odsouzených, který tam potom jako zajišťují nějaký chod i té věznice, takže tam prostě jako dělali v kuchyni, dělali prostě na dílně, jakože buď opravujou chodby a všechno, nebo na autech a takovýhle věci. Zajišťovali úklid po chodbách, že prostě využiješ jako tu pracovní sílu, aby tam pracovali. Takže vlastně já jsem měl jako kontakt jako se všema, s obviněnýma, což jsou jako všechny druhy od nějakých jako bezdomovců, feťáků až po Davida Ráta, ke kterému se dostaneme. A pak ty odsouzení tam byly. Věznice se ještě rozrazujou na Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, ty výkony trestu. Ačko je dohled, pak je dozor, ostraha a zvýšená ostraha. S tím, že Litoměřice podle mě jako ty vazební jsou plně jako nějaký Bčko, Cčko režim jako, a s tím, že ten tvůj trestný čin má vždycky nějaký zařazení. Takže prostě řekněme, kdyby jsme udělali něco my jako nějaký jako lidi, kteří nikdy neměli třeba nějakou jako trestnou činnost, a nevím, nedej bože, někoho zajedeš nebo nějakou nedbalostí něco uděláš, tak bys byl nejspíš Bčko a budeš prvotrestanej, takže budeš jako trošku separovaný od těch ostatních, že prostě nejsi úplně v tom jako jádru tam prostě s těma letitejma jako muklama, který tam jsou jako roky. Takže to pak jako řadí různě. Takže já jsem jako v těch Litoměřicích jako přišel do kontaktu jako se vším, jako se dá říct, prostě co nastupovali takový tím, že vazební, jak tam je celý průřez. Přesně tak. A ono a normálně to funguje tak, že tam jsou v té vazbě, kde se to samozřejmě vyšetřuje a ty odsouzený tam přicházejí, pak buď projdou tím sítem, že zůstanou v Litoměřicích a pokud ne, tak odjíždějí pryč a odjíždějí do různých ostatních věznic prostě po té republice, kde se prostě rozhazujou. Takže je to takový jako to je to síto, kam přijdou a pak se to přesně jako rozjíždějí se prostě všechny strany jako po té republice na různý směry. Takže říkám, je tam jako opravdu jako různorodá jako cílová skupina od těch jako. To má teda každý okres asi jako nějakou takovou. Jsou ale vazemních není tolik. Teď nevím, jak to třeba teď možná se to nějakým způsobem změnilo, jak bylo v Litoměřicích, v Praze je vazebka, a pak ještě třeba jsou nějaký jedna, dvě další. Jako není jich jako úplně tolik. Spíš jsou ty výkony trestu, protože těch samozřejmě odsouzených je nejvíc a těch obviněných zase není úplně tolik. Takže takhle se to rozřadilo, aby se dostal k té příhodě. Ten první den, že jo, jsem mi vůbec vysvětlil, jako, o čem ta práce je, tak nějak jsem jako začal navnímávat. A funguje to tak, že prostě tu administrativní budovu máš jako oddělenou. Litoměřice jsou ještě věznice, jsou taky jako čtverec s dvorem uprostřed. Takže to je takový jako obrovská budova, vlastně to uprostřed města se dá říct. A tu administrativní budovu máš oddělenou, že prostě máš tam jako katrový dveře obrovský a takže ty se tam pohybuješ normálně prostě mezi těma ostatníma úředníkama, mezi těma ostatníma uniformama a pak vcházíš jakoby do toho prostoru tý jako věznice, toho, tam kde jsou ty vězni a tam už to funguje tak, že prostě jako každý dveře si odemykáš a zamykáš je. Prostě všude jsou mříže, skoro každých pár metrů máš prostě nějakou jako tu mříž, nějaký ty dveře, které odemkneš, zase za sebou zavíráš, nebo mají automatický zamykání, že prostě jenom bouchneš v lepším případě, ale všechno prostě obrovský dveře a všechno jako přísný režim. Všichni prostě Litoměřicích to bylo tak, že tam máš vlastně 4 patra, které jsou situované, takže máš jako takhle dlouhou chodbu a pak máš takhle kratší chodbu jako takový, já nevím, jak z Tetrisu, prostě taková ta kostička. No a procházeli jsme s tím, že tam ty patra jsou řazený, teď nevím, jak už to si přesně si nepamatuju, jak to bylo, jestli prostě máš nějaký části té vazby, nějaký části ty odsouzený, a že jsme na první patro, si pamatuju, a vůbec jako ta komunikace s těma vězňama nebo ty cely, ještě abych řekl, tak ty cely jsou třeba jako od dvou lidí, kde to je to ta nejmenší, a ty největší, nevím, jestli tam jak vejde 6 lidí nebo 8, teď 6 minimálně si myslím, že bylo na těch největších celách, jakože to s tím, že prostě ale to je jako prostor, ono to je nějak metrově daný, kolik ten vězeň musí mít, takže na tu celu prostě jako narveš nějaký množství. S tím, že tam máš jako
umyvadlo se studenou vodou, máš tam takový ty palandy, úplně takový ty nejvíc jako základní, jako s těma železnýma, že jo, nohama, a máš tam záchod, který má ještě jenom jako, má implantu, takže když na záchod, tak jenom jako se jako závěsem a ty ostatní v té místnosti, které jsou od tebe třeba jako 2 metry prakticky, tak to jako poslouchají a to, takže to už to jako samo o sobě spoustě lidí jako. A když jsi tam teda na vazbě, řeknu, vyšetřování se nedaří, jsi tam rok, tak může být rok na celé 6 lidma. Ale ne, vlastně. Právě ty vazbáři jsou jako třeba na těch menších celách, jo, jo. A asi s dalšíma jako, kteří jsou vyšetřovaný taky, že nejsi prostě s těma vězněma, ale přesně si, ale samozřejmě jako ta celá jako podobná, prostě máš tam postel, máš tam záchod, máš tam umyvadlo a to je jako relativně všechno, že tam jako zase není nějaký rozdíl jako vazba nebo ty odsouzený, jenom u těch odsouzených, že jsou jako víc, po víc počtu na té celé, ale jinak jako ty obviněný prostě třeba byly po 2, po 4, když záleží prostě zase, prostě všechno se řídí podle těch, i podle těch paragrafů, který máš, prostě pak ona už to pak zná z paměti, co je prostě, nevím, loupežní přepadení, co je znásilnění, co je tohlesto, tamhlesto, dobře, vlastně ještě vím, že skáču pátý přes 9, ono to je takový to, ale že máš jako systém, kterým jako všechno máš, tam prostě otevřeš si prostě ten program a tam, jakmile ten vězeň přichází, tak tam má hned fotku, a tam základní informace o nějaký ty trestní činnosti, jakoby paragrafem, jenom není tam prostě nějaký vypsaný, že to, co udělal, to si případně jako můžeš dohledat, ale to jsem jako nedělal, protože nechtěl jsem zavřádat těch příběhů jako víc, než potřebuješ. A plus tam máš jako všechny záznamy, které jako dělali ty tví kolegové, že prostě jakýkoliv úkon se s tím člověkem udělá, tak se píše do toho systému. Takže ty vidíš, že za ním byla třeba psycholožka, prostě v pondělí, v úterý byl tamhle, ve středu se volal právníkovi, takže ty ve čtvrtek víš, že prostě nemusíš volat právníkovi, když tě o to žádá, protože se volalo včera, tak prostě jako nepotřebuješ. Takže máš ovšem přehled a právě v té věznici, myslím, že to byl nějaký dotaz, že prostě tam je to jako rozřazený taky, aby prostě když se tam dostaneme třeba my jako normální lidi, tak prostě aby jsme se nedostali do kontaktu přesně s těma jako nejhoršíma. A stejně tak to je prostě po těch paragrafů, protože se samozřejmě je jasný, že paragrafy jako nějaký jako zneužívání dětí, znásilňování, jakýkoliv násilí na ženských, je i v té base jako vnímaný jako negativně, že oni prostě taky potřebují nějakou hierarchii. Byť to jsou jako všichni muklové, se dá říct, a všichni to nejsou jako dobrý lidi úplně, tak ale i oni mezi sebou musí mít nějakou jako hierarchii danou. A není to úplně tak, já nevím, jak to třeba v Americe taky funguje jinak, ale není to úplně tak, že by prostě tam byl, nevím, nějaký prostě znásilňovač dětí a hodil se tam mezi jako ty zvířata a teď se s ním jako to prostě jako nechceš, aby se jako tam stávalo násilí mezi nima, aby tam nedej bože byly nějaký úmrtí a takovýhle věci, k čemu se dostaneme, protože tomu stejně jako dochází, takže se to stejně jako rozrazuje, stejně tak se tam můžou dostat nějaký známý osobnosti, můžou se tam dostat třeba nějaký jako bývalý policajti, kteří jsou zase jako můžou být terčem prostě jako útoků, můžou se tam dostat bývalý bachaři, cokoliv. Takže tohle jsou třeba já si myslím, že ještě furt bych to uhrál, kdybych páchal trestnou činnost, tak bych to uhrál na to, že jsem prostě byl bývalý zaměstnanec a byl bych bokem, protože prostě bych to hrál na to, že jsem prostě někde pracoval, mohl bych potkat někoho, s kým jsem ještě pracoval. Takže tyhle ty lidi se jako selektují na nějaký jako vlastní oddělení, kde samozřejmě není to zaručení, že prostě se nic nestane. Oni mezi sebou prostě se tam nějakým způsobem jako nejdeš tomu naproti na první dobrou. Přesně, prostě nejsou tam s nějakýma prostě velkýma hovadama, většinou to jsou přesně nějaký třeba plus obokem mladiství, ty jsou úplně bokem, jako aby byli spolu, ty jsou jako relativně nejhorší, ale takže se jako rozrazuje, takže prostě ty lidi jsou tak nějak jako jsou spolu takový ty jako podobný lidi, se dá říct, že se to snaží jako ten systém, aby to nebylo takový, že prostě tam přijdeš a některý ty vězni jako že se jenom naučí vlastně od těch jako jinak ještě to horší a vylejzají vlastně jako zkušenější vězni. Byť se to taky jako tomu nezabráníš nějakým způsobem, ale je to přesně jako rozrazovaný na tyhle ty plus ženský jsou samozřejmě úplně bokem, ty jsou jako že spolu to a plus jako na zvláštním oddělení, protože prostě nemůžou být s těma chlapama blízko, což se taky dostane k případu, kdy tě hodněla jedna vězeňkyně a to je celý jako zajímavý, takže co? No, nevím, že co to bylo. Vydělat něco na auto? Nevím. A nevím, jestli tam potřebuje, ne, nevím, jestli potřebuje projet, ale viděli jsme tady, ještě zaťuká. No, takže je to celý jako rozřazený prostě tímhle tím způsobem, jako jak je potřeba. A abych se už dostal k tomu v té příhodě z toho prvního dne, tak jsme spolu šli a ta cela vypadá tak, že prostě máš velký dveře, prostě katrový, tlustý, obrovský a ty není to tak, že prostě ty otvíráš po každý tu celu a nebereš toho člověka ven, že tam jsou obrovský katrový dveře a pak tam ještě mříš, jakoby prostě opravdu jako z těch dveří se nedostaneš, nebo že to prostě nejde, ani to neskoušej. Ale ty s nima komunikuješ tak, že ty obrovské dveře mají, říká se tomu bufet, prostě takový okýnko, kde to se otvírá, dávají se tam obědy a plus s nima komunikuješ, aby se nemusel furt otvírat ty velké dveře, protože klíč od těch velkých dveří má jenom ten dozorce na ty, ani jsem já vlastně neměl ty velký
velký klíče, aby zase nedošlo k tomu, že prostě jako tam dojde k nějakému skorumpování a ty někomu budeš, sice by se jako nic bych neudělal, protože stejně toho člověka jsou kamery, jako nikomu nevytáhneš, ale prostě má to vždycky jenom ten, takže bys musel jít za tím dozorcem, že chceš někoho vytáhnout, což se jako třeba dělo, ale jako minimálně a prostě je to složitý a nechtějí ti ty lidi dát takovýhle, to je prostě jako to. Takže prostě s tím komunikuješ s nějakým, a nevím, kolik to může mít, jestli 30 na 30 třeba okýnko, otevřeš. Já jsem tam tak s ní přišli a ona byla nějaký jméno, nějaký Morgoš to byl, a on, že potřebuje potvrzení na úřad práce, protože oni, když vlastně, že venku pobírají nějaké jako dávky různý a tyhle ty, a když přichází do toho vězení, tak jim děláš potvrzení, že jsou skutečně v tom vězení, a to se posílá na ten úřad práce a oni jim pak jako tu poslední dávku posílají do věznice, jako aby s těma penězma mohli pracovat. Takže potřebuje to, což je relativně jako lehký úkon, tak jsme právě šli pak do kanceláře, ona mi to ukazuje, máš tam jako muster na to potvrzení, tam jenom vyplníš prostě jméno, nějaký datum, od kdy vlastně jako nastoupil, a dáváš tam razítko svoje, podpis, a odnášíš to tomu vězni. Takže mi je to, takže jsem to jako udělal jako první svoje potvrzení jako o nástupu do výkonu trestu, a ona, no tak mu to odnes, tak jsem tam šel to a otevřu celu a volám ho, a teď nepamatuju se, jak se jmenoval ten týpek, ale volám ho a najednou přijde opět bílej nějaký jiný týpek, pane sociální, on se oběsil. A říkám, cože? No a že prostě chvíli potom, co jsme tam byli, tak těch ostatních pět šlo spát, nebo prostě si šli lehnout. A on prostě nějakým způsobem se tam jako si to prostě hodil a povedlo se mu to. Takže můj jako první den jsem prostě měl sebevraha. Takže to bylo takový jako hned jako rychlý hodně. Jako no, takže to jako jsem jako nějak jako schroupával, a pak se jako rozjíždím to martýrium jako kolem toho, což prostě jako pak se taky dostaneme k tomu, že se mi taky jako stalo, že se mi jeden za sebe vraždil, že prostě pak se jako rozjíždí vyšetřování přesně, jako jestli se tomu dalo zabránit nějakým způsobem, protože ještě jako doplnění, že vlastně nad nějakýma jako složkama, jako je policie, dozorce a tohle stojí jako GIBS, což je generální inspekce bezpečnostních sborů, což je taky jako policajti na policajti, když to řeknu, že prostě i tyhle ty složky samozřejmě můžou nějakým způsobem páchat tyhle to kontrolu, takže přesně když se něco stane, tak to jako se vyšetřuje v rámci té věznice na začátku, případně jako si to berou i oni nějakým způsobem a hodnotí se, jestli tomu se mohlo zabránit, nedalo se tomu zabránit a jestli to nebylo nějaký cizí zavinění a tak dále, takže to je jaký složitý proces. S tím, že vůbec jak si jako ty lidi vlastně jako sebevraždějí v tom výkonu trestu, tak většinou si třeba vemou, oni tam mají jaký ty starý prostěradla, jako úplně, tak oni si vemou ten lem, který je jako tvrdý, ten si prostě dají kolem krku a už jenom, jak mají tu palandu třeba, tak z toho jako skočí a on už jenom tím, jak je to jako pevný a to tak buď si to jako, buď zlomějí si nějakým způsobem nějaký jako krk, nebo si prostě nějakou tu krkavici, takže není to úplně, že udušení taky, ale že celkově udají tam nějaký mechanický poškození, se jako podříznou i tím nějakým způsobem a těch jako možností je spousta, slyšel jsem případ o týpkovi, který se mě utopil v umyvadle, že prostě měl něco, jako jak měl zátopek, údajně měl takový to, že jako dokázal jít přes tu hranu takovýho toho půdu sebe záchovy, že prostě díky tomu byl tak dobrý, že jo. Prostě normální člověk už by prostě jako přestal a on prostě šel až na tu hranu těch lidských možností, takže se nějak prostě zapřel do toho umyvadla, nějak se tam jako skřížil nohy, takže jako bylo těžký se zvednout a prostě se utopil v umyvadle. Cíkrá. Odhodlání veliký teda. No jako, jo, jako byl, asi jako fakt chtěl, no. Takže to je prostě jako další věc, si musíš počítat, že prostě jako ty lidi se tam jako můžou hodit, což zase je spojený, ale s tím, že ti tím vyhrožujou, že jo. Že oni jako vědí, že ty nechceš, aby si něco udělali kolem toho zaprý papírování, což je to jako menší věc, ale je to celkově jako holo, prostě nechceš, aby se ty lidi jako za sebe vyhrožovali, prostě to jako není to žádoucí a nevypadá to dobře pak ve statistikách a ve všem, prostě tak. A tak na tvojí prací jako těm lidem pomoct, aby to přežili, zlepšili se, vrátili se do systému, že? Ale přesně pak jako jsou ty vychcánci, ty jako přijdou a něco po tobě chtějí, řekne, že ne, no, tak já si něco udělám. Víš, a pak už jako na tobě, jak s ním pracuješ, jako jestli jako mu budeš věřit a jako vyjdeš mu vstříc, pak už jsem se taky naučil, jako řeknu tak jo, tak, jako, tak dělej a oni nic, že jo. Protože ty, co o tom mluví, tak to většinou neudělají. Prostě většinou to udělají ty, kteří o tom nemluví, řeknou ti, že je všechno v pohodě a pak prostě si vyčíhají tu chvíli, kdy můžou a udělají to. Takže no, pak musíš být pozorný na ty nějaký jemný náznaky, spíš než na tyhle ty. Přesně tak, no. Takže to je jako, hele, specifický. A to byl mi první den, no, že jsem prostě nastoupil a najednou prostě tohle sto, tak jsem jako se s tím nějak jako... A vlastně jako neměl jsem z toho nějaký, jako, že mě to jako úplně nějak zasáhlo, prostě... Tak toho člověka asi viděl jednou, no, že jasně, jo? No tak... jasně, asi jsem to bral od začátku, že prostě hele, jako, že to tohle se může stát, že to k tomu patří, ale bylo to taky jako hned jako z první, prostě první den, co tam jsi. A uvítanou. A neseš mu prostě potvrzení a on už to má hotový, no, takže...
jako přísný, no. Když si nakus tu poslední peníze, který dostane jako nějakou dávku, teda aby si mohl operovat ve vězení, jak vlastně tohleto, teď mě to napadá jako úplně z voleje, když tebe zavřou, tak samozřejmě máš venku nějaký závazky, který je potřeba řešit, a v tom Krymu peníze to vždycky nepotřebuješ, pokud samozřejmě to něco uplácet, no, jasně. Jak tohle to funguje? Hele, přesně jako tak o toho jsem tam byl třeba já, že když měl nějaký prostě závazky nebo něco, tak vyřešit to nějakým způsobem, že prostě jako spíš informovat, samozřejmě jsem za ně nic neplatil, nebo jako no, neřešíš to, ale spíš dáš info, že prostě nevím, když měl nějakou hypotéku nebo něco, tak si schopný dát to potvrzení, že ten člověk je fakt ve věznici a pak ty lidi venku to nějak musí jako řešit nějakým způsobem, že prostě ten člověk není. S tím, že vůbec jak to podívá jako s penězma, tak každý vězni má si jako svý konto. Nemají vůbec jako peníze, nemají vůbec v ruce, samozřejmě prostě to jako všechno funguje jako bezhotovostně, s tím, že je tam kantýna, kde oni si můžou nakupovat, takže oni jako pokud mají ty peníze, tak nějaký jako základní věci oni jsou schopní si nakoupit, prostě nějaký jako sladkosti a tabák a takovýhle věci, což pak funguje jako platidlo, že protože kdo má tabák, tak prostě jako to funguje jako peníze. Že se tam jako vyměňuje. S tím, že nejsem si jistý, jak už se přesně nepamatuju, ale myslím si, že výkon trestu, když ti pošlou peníze, tak půlku si hned jako strhává věznice na ten, jako, na ten výkon trestu, kde dostáváš jenom tu půlku, plus ty vězni, kteří tam pracují, tak ale tak jim mzda jako je úplně minimální. To jsou prostě jako pár tisíc, ale máš toho něco právě na to nakupování. A část jde na to splácení toho tvýho pobytu. S tím, že se počítá s tím, že jeden vězeň stojí jeden den 1000 korun okay. pro ten systém. To znamená, že prostě za měsíc to má 30 000 a tak dále, což prostě jako ty vězni se mi to jako napočítává a pak jako se může stát, že odcházíš tím, že prostě jako máš jako dluh vůči tomu vězeňskému systému. Pokud jsi nepracoval nějakým způsobem, nebo pokud jsi samozřejmě jako nějaký jako nemohoucí, tak to nějaký v jiném režimu, že prostě není to tak, že bys byl jako jednonohej a vylez si a měl si 150 000 prostě jako dluh, ale prostě. Teďko zavřeli mě na. Tak budeš makat a z té tvý vyplaty se bude pokrývat ten chod s tím, že tam něco jako ti našetřej prostě z toho, protože ono fakt dostáváš, když se dostáváš třeba vyplatu, nevím, 6 000, dostaneš 1000 na ten měsíc na nějaký jako pro svoje, další jde třeba přesně na nějaký ten jako ten pobyt a tak dále, takže se pak tak jako nějakým způsobem si s tím pracuje dál. Takže to taky jako někteří ho nevěděli, prostě jak s těma penězma, takový ty zkušenější už nastupují, jak vědí, přicházejí nějakýma penězma, nějaký základ už mají, přináší si tabák a takovýhle věci, jako když nastupují, takže už jsou ready. Plus ještě tam fungují ještě balíčky, který vlastně v odsouzení můžu dostat jenom 2x za rok, je to jako při příležitosti narozenin a Vánoc, ale ono se to jako prostě jsou 2x za rok, takže můžou poslat 5 kg. Rodina, ten balíček přichází, prochází tu kontrolou, protože samozřejmě jako viděl jsem, jsou jako vynalézaví, takže jsou schopni ti do pasty, ta pasta vypadá, když prostě jako je nová, ale prostě už byla jednou rozdělaná, jsou tam nějaké věci v ní schované, do kafe a to jde, že prostě jako schovávají. To jsem vlastně neřekl, že jak jsem tam nastoupil, že byl jsem se po té vejšce, ale když nastoupíš, tak stejně jsem jel tak podle mě nevím, jestli měsíc nebo dva do stráže pod Ralskem, kde je jako ještě institut jako vězenství a tam vlastně jsem měl takovou malou maturitu. Mm-hmm. Že prostě oni, i když máš takové to vzdělání, tak stejně ti ještě dávají jakoby to nalejvárno, co se týče konkrétně jako toho vězenství, takže vlastně spoustu věcí jako pro mě bylo jako stejných jako na té vejšce, že prostě už jsou nějakou psychologii a takovýhle věci, ale pak i nějaké praktické věci jako vůbec v toho prostředí. Součást toho bylo, že ve stráži pod Ralským nějaký věznice, tak tam byla prohlídka a tam má jako muzeum výrobku jako vězňů. Tak nezapomenu, byla tam pokladnička, která opravdu jako taková vypadala jako vyřezávaná prostě ze dřeva, prostě taková hezká ozdobná a bylo prostě z chleba udělaný. Mm-hmm. Že prostě oni si byli šulánky a prostě z toho ti udělá pokladnici, to je ještě ten lepší případ. Byly tam jako samozřejmě skalpely, který oni jako jsou schopni, že vybrousit prostě takový ty hliníkové lžičky. Mm. Tam prostě celý den jako brousí a pak to máš prostě skalpely, různý jako nože. Hodně se dělají nějaké jako náčení na cvičení, různý jako kladky a takovýhle věci, aby jako mohli cvičit. Tetovací strojky si vyrábějí, že prostě jako máš jako propisku a prostě nějakým způsobem jako se tetujou jako tímhle, protože samozřejmě nemají inkus nebo nějaké věci. Prostě si vždycky jako, a až navíc ještě to jako zapojou, si vždycky říkám, že oni mají jako štěstí, že prostě do sítě to dávají napřímo, že oni nemají jako žádný jako hlavu, že bys tam dal prostě drátkama, jdou. Že jako někde jako, nějaký kabel, který běží. No a prostě do toho hrvou, že jo, jakože, nebo tam mají třeba zásuvku, prostě, že tam mají, nevím, rychlobarnou kormici některý nebo něco, ale, nebo rádia spíš, ne rychlobarnou, to by zase bylo nebezpečně, že se polejou, ale můžou mít třeba rádio nebo televizi na tom, tak oni tak strkají prostě do té sítě, strkají drátky a pak se tetujou nějakým způsobem a takovýhle věci. A viděl jsem právě
takový jako hodiny, že dcera vyrábila tátovi takový hezký hodiny, prostě malovaný všechno ručně, říkáš se, že to jako roztomilý. No a pak ukázali, že v každý té hodině, jako v tom čísle, se to dalo odklopit, tam byla prostě dávka a v těch ručičkách bylo náčiní, aby se to mohli střelit normálně. A tohle to prostě chodí jako dovnitř, takže to prochází to rentgenem, psi to očuchávají, prostě všechny ty balíčky, samozřejmě ale ne vždycky to úplně ve 100% si schopný najít, ale jako drtivá většina se prostě najde, pak už jako víš nějaký jako ty taktiky, jak to dělají. Když jim přijde nějaký sypký věc, jak se to přesypává před těma dozorcema, aby prostě se opravdu jako, nebo vychovatelem, aby se prostě jako zjistilo, jestli tam fakt není. Ale stejně tam prostě jako ty věci se tam nějakým způsobem jako dostanou a pak je to spojené taky jako s nějakou jako, taky jako korupcí, že prostě jim to pronášejí taky jako ten personál nějakým způsobem. Vím, že když jsem ještě byl v base, jsem viděl nějakou na Facebooku fotku, jak týpek na celé se fotí a dneska máme knedlíky a dělá si selfiečko, jako víš, že prostě jako stejně se tam nějakým způsobem dostávají, i jak ty drogy, tak telefony a takovýhle věci, jako prostě tomu vlastně jako nezabráníš asi v těch výkonech testu. Ta bazovka je trošku něco jiného. Tam byl systém právě jako, že jak ty telefony měly jenom třeba, nevím, tři lidi prostě jako v tom prostoru, takový ty jako ředitel a tyhle ty vedoucí, tak tam byl systém, že prostě byli schopni odhalit, když se zapnul nějaký další telefon. Takže prostě byli schopni jako najít a pak se to vždycky řešilo, jako co to bylo, nebylo. Nevím, jak je to dneska, protože samozřejmě ty smartfony a všechno, dřív to ještě nebylo tak běžný, jako takovýhle chytrý telefony. Dneska už je to taky jiný, možná ten systém se taky vyvinul, ale prostě primárně jako myslím, že v tom řicích jako to nebyl takový problém, nějaký pronášení věcí. Ono v těch výkonech trestů, které jsou většinou situovaný někde uměstně, třeba jako na okraji, mají tam velký dvory, tak se třeba hází jako v tenisákách, prostě ty drogy a tohle, že to se tam jako dostane, pronáší se to na návštěvách, jako ve všech různých jako otvorech a takovýhle věci, takže jako jsou vynalézaví, jako, ať už ty vězni nebo to jejich okolí, no. No tak on, jsi tam dlouho prostě, no. No hele, jako, já jsem říkal, jako to, kdyby se dalo nějak zapojit, jako nevím, nějak jak spojit jako to kolektivní vědomí, tak oni vymysleli jako lék na rakovinu, protože oni tam jako ležej a přemýšlej a špekulujou si, že jo, a vymýšlej a co co bude, nebude, takže jako oni mají spoustu času a hlavně ty na té vazbě, že jo, protože prostě tam vlastně jako nemůžou vlastně ani pracovat v té vazbě, protože ještě nejsou odsouzený, takže ty fakt jak tam čekají, chodí na vycházky nějakým způsobem, že jo, jako ven, ale to je takový jako prostor jako ohraničený, to prostě jako, že se nadechá vzduchu a jdeš zpátky, nějaký aktivity tam jsou, jako nevím, zahraješ si, nevím, pinches a takovýhle věci, ale je tam prostě jako sedíš, no, a utápíš se v tom a nevíš, takže jako přísný, no. A možná ta nevědomost je ještě horší, než ten vlastní ten, že když pak teda víš, co tě čeká, až to stojí za hovno, možná lepší, než to, že netušíš, jestli to dopadne nebo dopadne. A štěstí to tam je samozřejmě tak, že když jsi v té vazbě, pak tě odsoudí, tak ta doba té vazby se ti započítá do toho trestu. Že prostě, když tam přijel rok na vazbě, dostaneš 5 let, tak prostě ten rok máš za sebou, takže aspoň jako v tom je to dobrý, což jako, že jako, když už si ten čas investoval, jako, že jsi to odseděl, tak to máš, ale jinak jako je to přísný, no. Vy jsi zmínil, že vyrábí cvičební pomůcky, mají tam možnost teda cvičit, muklové? Hele, v těch amerických filmech vidíš ty fitka a tohle. Tak hele, to jako ty normální lidi, jako vůbec ne, to prostě na té celé, já jsem právě čet, byla zajímavá knížka, nějaký bývalý vězeň vydával knížku, jak cvičit v base. Že prostě fakt tam byli, musíš s vlastní vahou, většinou prostě kliky, dělali nějaký schyby třeba na těch palandách, nějak si jako různě pomáhají. Právě si vyráběl nějaký kladky, na který pak zavěšou petky a takovýhle věci, jakože lapy se dělali, jsem koukal, vyráběli a takovýhle, ale nějak ta možnost je minimální, navíc jako máš tam tu stravu jako relativně omezenou, že prostě samozřejmě hele, oni mají jako snídaní, oběd, večeři. To jo, ale zase to není nějaký jako, jak to říct, jako nutričně vyvážený jídlo. Víš, že to jsou jako většinou to jsou nějaký jako i vomáčky a takovýhle věci, jakože to není úplně jako nic extra. Takže je to tak jako s tím cvičením, jako můžeš cvičit s tou vlastní vahou, asi jako to je v pohodě. Prostě jako najdeš si spoustu způsobů. A pak ty odsouzený, který pak zůstávají jako v těch Litoměřicích, tam mají vlastní oddíl. Což už taky jako hezčí. Tam je prostě opravdu jako každý má svůj pokoj, nebo jsou třeba po dvou, a tam už mají kulturní místnost, televizí, třeba s kulečníkem a tam mají i posilovnu. Nějakým způsobem samozřejmě mají nějaký omezení, aby tam prostě nevím, se nemlátili činkama nebo něco, ale mají tam aspoň nějaký, tam si už jako můžeš nějakým způsobem jako cvičit víc. Takže ty odsouzený už na tom jsou jako o trošku líp, a tam už se jako tak nějak začít. Tam mají i právě pračku, mají tam i kuchyňku, takže tam už je to takový jako tábor v vozovkách, jakože akorát, ale nemůžeš nikam ven. No. Slušný. Ještě, když jsi mluvil o tom, že mají nějaký peníze a mají tam nějaký jako bufet víceméně, že se můžou něco koupit. Je tam kantýna, což jako je největší biznis, to, co může být, protože tam máš jako stálou klientelu, který to navíc můžeš napálit, protože jako nemají žádnou jinou možnost, takže jako ceny v kantýně byly zajímavé. Já jsem to jako nenakupoval, se dá říct, ale tam mají kantýnu, kde přesně jako můžeš koupit nějaký základní věci, co potřebují, prostě jak říkám, sladkosti, většinou chtěli cigára, dala se tam koupit nějaká televize, kterou ti zase mohli poslat, ale zase když ti posílali televize zvenku, tak jsem musela zkontrolovat, aby tam nebylo nějaký zařízení, které tam být nemá, že? Takže prostě
prostě to bylo jaký vždycky složitý a to, takže jsem rádio si mohl koupit, to se to hodně jako třeba jako kupovali, protože to je jaký aspoň jako, že něco posloucháš. Tohle z toho, takže kantýna tam je, jak pro zaměstnance, tak stejná je vlastně jako pro ty vězně, ale ty ceny jsou jako, neříkám, že to je úplně jako x násobně, ale jako dražší to je, protože prostě jako ta cílovka nemá žádnou jinou možnost, takže tady se nakoupit. Takže jako, tržní prostředí. Takže tak, no jasně, takže hele, já jsem říkal, jako, že kdybych to nějaký podnikatelský jako záměr, tak jako kantýna v base je jako velice výborný nápad. To je slušný. No. Kolik lidí sem jako přichází? No hele, tak ty počty asi prodá nepomím přesně, myslím si, že jako do té měřice jsou nějak třeba 300-400 lidí, jakože tam prostě jsou na tom baráku, přesně to jako se to vyvíjí, že jsou tam, na té vazbě tam nějakým způsobem jako třeba vydržej, pak buď jsou odsouzený, takže přichází dál, nebo jsou propuštěný i třeba, a ty odsouzený tam jako protejkaj, jako velice rychle prostě přichází. Ty děláš nějaký základní pohovor, aby si prostě jako zjistil nějaký základní jako anamnézu a pak přesně buď si ho necháváš, že to prostě bude dělat jako pro tebe ty lepší, anebo to prostě posíláš dál, kde si s nima jako poradí nějakým způsobem, takže furt to tam jako plyne. Samozřejmě za těch 5 let, co tam nebyl, tak se stalo, že prostě ty vězni se tam vraceli několikrát, že jsem tam prostě měl a za rok, dva prostě pane sociální, pamatujete se na mě, jo, tak se zbral to jméno, že jo, a nějak si vzpomeneš, že to byl nějaký speciální případ ještě, takže tam taky vidíš, že prostě jako ta recidiva je jako hrozně vysoká, no, že jako ten smysl toho vězenství by se jako snažíš naplňovat, tak prostě jako vlastně nejde, tak ty lidi nejdou převychovat, ty lidi pak už vlastně přemýšlel, jak ty zkušenější přemýšlel nad tím, jako ten poměr cena výkon, jako že udělám nějakou, nevím, raketu, abych si vydělal velký peníze a pak odsedím těch 5 let, což je dobrý, ale ty peníze třeba někde jako uleju a takhle to prostě jako funguje, no. Takže to. Plus ještě vlastně v týmí povinnosti toho sociální pracovníka, obecně těch my jsme vlastně chodili sociální pracovník, psycholog a pedagog, tak chodíš i víkendy, protože do práce, protože vlastně ty vězni přicházejí jako non-stop. Přicházejí furt na tu vazbu, se můžeš dostat jako kdykoliv do toho výkonu trestu, jaký můžeš nastoupit vlastně dá si jako kdykoliv, byť jako bys měl primárně v tom pracovním týdnu, ale ty vazbáři prostě se může něco stát, prostě něco uděláš, soud schválí prostě vazbu, takže ty si třeba 2 dny na policajtech, tam na CPZC, ale pak přicházíš prostě do té basy. S tím, že prostě je pravidlo, že do 24 hodin s tím člověkem obviněným musí někdo promluvit, u těch odsouzených to je 48 hodin. A prostě jsme se střídali na ty služby prostě i víkendy, aby když ten člověk přijde, aby si s ním promluvil. Takže prostě já jsem šel do práce o víkend, vyjedeš si z počítače nástupy a přichází tím člověkem a právě s ním řešíš jako prostě za co tam je nějakým způsobem, jako jestli už ve vězni byl, takže mu řekneš nějaký základní poučení, třeba pokud jako nebyl, jak funguje ten režim, že prostě je víkend, takže prostě nějaký jako činnosti dodáš prostě v tom pracovním týdnu, kde tam projde prostě k doktorovi a tak dále. Zjistíš nějakou jako drogovou historii, jestli něco měl, co měl, kdy to měl případně naposled, často tam byli lidi na dojezdu, že jo, ještě, protože to měli prostě nedávno, takže vidíš, jako, že něco měl a právě jako zhodnocuješ jako nějakou jako riziko nějakého sebevraženého chování nebo nějakého sebeubližování, protože prostě nechceš, aby si ty lidi něco dělali, ale zároveň jako připomínám, že s ním komunikuješ skrz ten bufet 30x30, vidíš toho člověka poprvé a koukáš na něj takhle, jako on tam to jako se sklání. Takže je to takový, jako, nevím, prostě, jako můžeš se snažit a chceš. Já jsem se jako třeba na férovku, samozřejmě jsou metody, jako jak s nima půl hodiny mluvit a zkusit to zjistit. Já jsem si prostě na férovku ptal, jako, jestli jsou v pohodě a jako, jestli má nějaký jako sklon, jestli si chce něco udělat a tohle to. A oni prostě řekli, jo, buď jo, nebo ne, a pak to už vyhodnocuješ, jako, jestli to je jako legit nebo není. A na základě toho ty pak případně jako stanovuješ nějaký vyšší dohled, protože ono běžně na té chodbě, a teď taky nevím přesně ty intervaly, nechci kecat, ale prostě ten dozorce na té chodbě, myslím si, že minimálně jednou za hodinu to musí projít. Že prostě prochází a kouká tím průzorem, prostě tam ještě nahoře to má vlastně jako jak průzor, takže ty koukáš, jestli prostě tam všichni spějí, jestli tam přes nějaký nino nevěší, nebo jestli si nervou, nebo cokoliv. A případně u těch nových nástupů ty hodnotíš, jestli třeba ten jako dozor nemůže být jako vyšší. Myslím, že tam byl daný jako automaticky půl hodiny, když jsou jako nový, aby prostě se něco nestalo. A ty to můžeš snížit na 15 minut. Že prostě každý 15 minut tam opravdu ten dozor se přijde a podívá se, jestli je všechno v pohodě. Což jsem jako párkrát dělal, když tam ty lidi byli jako přesně takový ty feťáčci, takovýhle ty lidi jako, že si viděl, že je rozházený opravdu nebo něco, tak samozřejmě přidáváš práci jako tomu dozorci, což zase prostě furt vždycky nějaký kompromis, protože ty si musíš plnit své povinnosti, ale zároveň jako musíš, samozřejmě ideální by bylo, kdyby vzal všem 15 minut, protože pak budeš mít jako klid, že hele, všichni mají 15, ale to nemůžeš udělat tomu dozorci, který tam prostě jako je a nemůže tam prostě chodit jako všech 15 minut, takže musíš vymýšlet nějaký kompromis, jako v jakých případech se však jako hodí 15 minut, v jakých se nehodí a nějakým způsobem jako to musíš jako balancovat, ale stejně jako dostáváme se k tomu, když ten člověk to bude chtít udělat,
A už jako po pár hodinách jako zjistí, že každý 15 minut se tam podívá. Takže ve chvíli, jo, kdy on ví, že prostě má teď tady byl, tak ví, že má 15 minut. Takže to je ten takový, jako, takový alibismus, aby se jako neřeklo, že v systému bude, nastavil jsem zvýšený dozor 15 minut. A ten člověk si jako udělá ale něco v 16 minutě, když prostě ten dozor se odchází. Že jo? Ale to, jako, to ne, vlastně neovlivní. Když si něco bude chtít udělat, tak jako najde nějakou cestu nějakým způsobem a něco si udělá prostě. No, takže. No, s tím, že vlastně tak to můžu rovnou říct jako ten můj příběh jako toho mýho. Byl jsem na Vánoce ve službě, nevím, se to 23.4., protože jak jsem byl nejmladší, tak samozřejmě jsem vždycky nechával ty ostatní prostě, jasný. Že od ženský a tohle, ať prostě jsou s rodinou, to je jasný. Mně to bylo jedno a navíc vždycky za ty víkendy jsem měl jako náhradní volno, že prostě jsem tam byl 4 hodiny, pak jsem ty 4 hodiny mohl vybrat nebo zkrátit si prostě nějakou pracovní dobu, takže to, vlastně mě to jako nevadilo. Tak jsem tam byl 23. myslím, s tím, že jsem jim prostě vzal nějaký časáky jako navíc, to jsem normálně nedělal, říkám, ale jsou Vánoce, tam byly nějaký přírůstky, tak jsem tam šel, dal jsem jim nějaký časáky, to, což se k nám dostávalo prostě, ať už zaměstnanců nebo z nějakých knihoven, takový jako starý nějaký, cokoliv, prostě byly to, nevím, jako všemožní časáky, ABčka, až po různý nějaký rybářský, takový prostě, ale aspoň si něčem listoval, víš, jakože prostě jako to. Já jsem mi to rozdával, měl jsem jako mladýho kluka, v té době podle mě byl mladší než já, nebo nějak jako věkově stejně, nějaký 23, 4 zhruba, tak to, a už byl jako, už byl po druhý ve vězení. Tak nevím, co to byl za nějaký trestný čin, ale jako nic úplně vážného, nějak zase nějak loupeš nebo krádeš nebo něco takového. Tak jsem s ním mluvil a přesně jsem s ním procházel, že jako jestli už byl ve vězení, on říká, že jo, říkám, hele, víte, jak to chodí, na režimu Vánoce je prostě takový jako jiný trošku, je to takový jako tady ne tak aktivní, protože prostě je tam méně zaměstnanců, že vycházky třeba jsou méně a tohle to, ale pak tady byl psycholožka, kdybyste potřeboval něco, tak psycholožka se vám promluví. A on, jo, v pohodě, dal jsem ten časák, že jo, říkám, hele, kdybyste něco potřeboval, posunul mě úplně v pohodě, že prostě jako vývod, co jde, co a jak. Říkám, dobrý, já tady budu, nevím, co to bylo za den, prostě, že tady budu o pár dní později, prostě po těch Vánocích, takže začínám se požadavek a nějakým způsobem jako proberem a tohle. On, jo, v pohodě, jsem to zavřel, že jo, říkám, nahlašoval jsem právě jako vedoucím, že prostě není potřeba zvýšený dozor, že prostě půl hodina, tohle, že je v pohodě, že ví, co a jak. Odešel jsem, a nevím, jestli jsem byl druhý den v práci nebo až potom, no a dozvěděl jsem se, že prostě si to třeba o 2 hodiny později jako hodil a povedlo se mu to, že jo. Že prostě jako a to byl jako případ, že říkám, že jsem si to byl úplně špatný, ale říkal jsem si, že jsem to vlastně jako nepoznal, až vlastně, že to vlastně jako nešlo poznat, protože jako působil úplně v pohodě, s tím jsem se třeba ještě byl jako trošku víc než jako normálně, že prostě jsem jako a stejně vůbec jsem nepoznal jakýkoliv jako náznak, že si chce něco udělat. A pak se přesně rozhodlo vyšetřování, protože ten jako systém v tom věznictví je takový, že když se stane něco negativního, tak vlastně vždycky se musí najít nějaká chyba. Nemohl nastat stav, že jako všechno bylo v pořádku, ale něco se posralo. Yes. Ale vždycky prostě tam musí něco být, takže se do toho rejpalo. Já jsem samozřejmě přijel gips, že jo, tak jsem dával vyjádření prostě jak to probíhalo, takže já jsem jim řekl, jak to prostě proběhlo, standardní pohovor, že tam nebyly žádný jako důvody nějakého zvýšeného dohledu a tohleto. A oni jako samozřejmě jako dobrý, že prostě neměl jsem z toho žádný jako postih, ale vlastně jako výsledek byl takový, že jsem jako stejně pochybil, že to prostě jsem jako neodhadl tu situaci úplně správně a tuším, že tam bylo prostě nějaký ještě jako zohlednění, že jsem nezohlednil, že on jako měl jeho pes měl nějakým narozeninem něco takového a já jsem nezohlednil situaci, že to není pro mohlo být stresová ještě o to víc a že jsem to jako nevzal v potaz. Tak to jsem byl jako takový jako nasranej, že jsem jako věděl, že jsem udělal jako všechno, co jsem mohl, ale oni stejně jako musí ukázat, že nemůžou říct, ale dobrá práce, ale nepodařilo se, ale prostě musí ti říct, jakože tady si aspoň jako něco málo posral, by tě to jako blbost, tak prostě to. No. Tak to bylo takový, že to jsem si jako trošku nes, ať už jako to, že to udělal, protože to byl nějaký mladý kluk a relativně jako mi to přišlo škoda a pak tohle, to, že tě jako za to ještě vlastně popotahuju a vlastně ty si jako, myslím, že bejt jako nějaká třeba jako slabší osobnost, tak si jako, tak to vemu mnohem víc a může mě to jako víc poznamenat, že prostě jako vlastně jako ukázal, že vlastně ty za to jako nějakým způsobem můžeš, což prostě já jsem měl nastavený, takže ale jako já za ně nerozhoduju. Jako já jsem mu to nehodil, vždycky to je jako rozhodnutí toho člověka a tím jsem se asi ochránil nějaký jako své psychické zdraví. Tak určitě rozum. No a z druhé strany vzal si to jako, že vlastně i takováhle věc na to může mít vliv? Jako třeba v dalších pohovorech nebo tomhle tom? Ne, moc na mě to přišlo, že prostě se muselo najít jako něco, aby se prostě napsalo, jako že tam něco jako bylo, co se nezohlednilo, ale zároveň to vlastně jako nevadí, že vlastně to rozhodnutí bylo, že prostě se mě to nějak nedotklo, ať už finančně nebo jakýmkoliv způsobem, ale vlastně jsem si jenom řekl, že to je prostě jako ta úředničina, že se nemohlo říct prostě jako udělal si všechno, co si mohl a ten člověk se prostě rozhodl, protože tak prostě jako bylo, no, ale to, takže pak jako to byl vlastně jediný asi, který jako takhle jsem měl jako přímo, že opravdu jsem s ním jako já mluvil jako vlastně jeden z mála lidí, kteří s ním mluvili a pak jako k tomu došlo. Jinak těch seberaš jako třeba bylo víc,
ale zase jako to nebylo nějaký množství a většinou to jako se to netýkalo úplně mě, že jsem jako řešil nějaký jiný lidi, a tohle to bylo přímo, jako, že jsem si měl řešil a pak byl jsem já jediný v tom systému napsaný, že jsem dělal ten pohovor a že já jsem vlastně jako neohrad to riziko, který, ale prostě jako odhadnout jako nemůžeš, se dá říct skoro. No. Jako zvláštní, že ty lidi byli na začátku výkonu trestu vlastně ještě třeba ve vazbě. A už tohle jakoby takhle zásadní rozhodnutí. Tenhle ten byl už odsouzený, ten už jako věděl, co ho čeká, a těžko říct, jako taky vlastně jako nevím, že nebyl to žádný jako nějaký jako vážný trestný čin, že by tam byl nějak, nevím, za vraždu, nebo že by to byl nějaký jako, že by se bál, že přesně tam nějaký jako něco na dětech, že prostě by se bál třeba nějaký tý pomsty v budoucnu. Prostě byl to nějaký jako relativně jako běžný trestný čin, ale prostě nevím, to ten člověku do hlavy nevidíš a nevíš, co zažil třeba v tom prvním výkonu, to tam prostě jako tam nebylo žádný, ani v těch záznamech nebylo nějaký, že by tam, to pročítáš samozřejmě, jako ty první záznamy, kdybych tam třeba viděl, že měl prostě nějaký problém se šikanou nebo něco, taky tam koukáš jinak. Ale tam prostě to bylo jako takový čistý vězeň a najednou se to prostě hodí, což přesně jako může mít spoustu důvodů, ale nějak jako se prostě rozhod a udělal to, no. A kdy během této doby přišli Shorties? Ale to ještě nebylo, to bylo ještě daleko od Shorties, ale jako už vlastně vzniknul, jako nějaký semínko vlastně vzniklo, protože já jsem jako v dětství jsem jako hrozně čet jsem Harryho Pottera, čet jsem nějaký takový ty dětský detektivní příběh, ještě interaktivní, že jsem tam mohl jako psát nějaký jako své poznámky a tak jako to, neználka jsem četl ještě nějaký, to jsou takový komunistický ty. A pak jako školou se mi hrozně jako zprotivilo čtení, že takový to, jak prostě máš, jako, že teď musíš jako číst, prostě teď tohle to přečti, napiš to výpisky, a celkově jako já mám takový jako vztah jako k historii a vůbec jako tomu umění takovej, že za první historie mi přijde, jako, že psali vítězové, takže prostě ty se učíš jako dopodrobna něco, co ale vlastně mohlo být ve skutečnosti jako trošku jinak, ale dobrý, jako budíš to prostě. Neschápu, jakože je dobrý znát tu historii, aby se jako neopakoval ty chyby a tohle. Ale s tím to přišlo, že prostě fakt do důsledku se skoro učí, že si doprdnul, ale prostě jak víme, že takhle opravdu bylo. Protože ty víš, že tady, když tady spolu budeme sedět a budu odjíždět, tak oba to naše setkání vylíčíme taky trošku jako jinak. Po svým, víš, jakože a nedej bože nějaký konflikty a takovýhle věci. Yep. Takže prostě a za druhý prostě mě to umění mi přišlo, že prostě často se učíš jako takových, jako když to řeknu, jako extrémně tak jako feťácích a jako zhýralých lidech, kteří dobrý napsali nějaký věci, ale přitom byli třeba jako furt v hajzlu. Yes. A víš, že prostě nenašlo se, neříkám, že všichni, samozřejmě jako je spousta jako umělců a autorů, spisovatelů, malířů, ale že často jsem to bral takový ty bohémové, jak prostě celý život chlastali, pak něco napsali, což jako je, řekněme si, lehčí, když prostě jako si v rauši ten mozek funguje trošku jinak, takže... Yes. Vlastně obdivujeme takovou no, věc. No vlastně. Právě, jakože vždycky jsem s tím měl problém, ale dobrý, ale tím jsem zprotivil to čtení a pak jsem se až dostal jako v dospělosti, právě že bývalá přítelkyně našla u našich Dýna Kunce Přízraky, pamatuji si to dneška, knížku. A tak mi ji dala, jako si znamená přečít, protože myslím, že nějaký lapry, že jsme si neměli dlouho vidět, nevím, tu situaci se úplně nepamatuju. A já jsem si říkal, jako, že bych tomu dal šanci, jako to, a nevím, jsem se do toho začet, a nevím, jsem zjistil, že knížky jako můžou být super, že to bylo nějaký sci-fi o tom, že se prostě nějaká holka s dcerou vrací do městečka, který není prázdný, a oni vyšetřují se, jako, co se stalo, nevím, jsem byl jako různý přízraky a takový. A říkal jsem si, jako, že hustý, že vlastně knížky jsou super, vlastně, jako, když najdeš dobrou. Tak jsem se do toho vrhnul na Kunce, to je takový jako takový béčkovej king, řekněme, jako americký. S tím, že pak jsem se přes kámoše, který jsem potkal v Řecku, což zase úplně náhoda, tak jsem se dostal ke Kingovi, který mi začal mluvit o Temné věži a tu Lesto, takže jsem se dostal ke Kingovi, který má knížku jako o psaní, že prostě opravdu jako píše, jak se vlastně k tomu psaní dostal, jak psát a to Lesto. Já jsem měl vždycky jako hrozně jako bujnou fantazii a vždycky jsem se jako žil v hlavě a naši vždycky vzpomínají, jak jsem si hrál, já jsem měl takový ty vojáčky, takový ty akční figurky některý. Tak já jsem si prostě byl schopný jako hodiny jako vymýšlet si s nima příběhy a jako v hlavě si to jako přehrávat a hrát si s nimi s legem a takovýhle jako to. A v té base jsem vlastně jako poprvé jako usvědčil nějakou jako potřebu nějaký tvůrčí činnosti. Jak jsem dělal s těma lidma, jako se kterýma děláš, s kterýma bys jako v normální životě jako nechtěl mít nic společného, prostě je to dno té společnosti svým způsobem. Tak prostě jsem to cítil, jako, že byť jsem byl nastavený, tak jak jsem byl nastavený, že myslím, že jsem to měl jako nejlíp jak pro svý nějaký jako psychický zdraví, tak stejně tě jako vysávají. Stejně jako těm lidem něco dáváš a stejně oni z tebe jako tahají něco. Tak jsem jako potřeboval tak jsem jako si řekl, jako, proč bych jako napsal nějakou jako povídku nebo něco. Jako filtr teda. No, něco takový jako to. Napsal jsem a ještě jako z té frustrace, jak to vůbec funguje, jak jsem napsal Tanata, což prostě byla postava, která jakoby se mstila těm jako zlým lidem, že prostě jako povídne, nevím, kolik to mělo nějakých 50 stran, nic dlouhýho, ale že prostě jako vzniknul vlastně z nějaký jako frustrace lidí a že to je jako nějaká jako fiktivní postava, která ale jako trestá ty špatný lidi a trestá jako takovým jako drsným způsobem, že to bylo jako to. No napsal jsem to a dal jsem to našim přečíst, jako že jen to, a oni jako čo měli, jako jestli jsem to jako někde, že netěšekal, že něco takového napíšu, jako že to. Tak jsem říkal, jako, že to není špatný, že bych to mohl pokračovat a najednou se mi začaly v hlavě jako to, že nápady prostě, jako to. Takže jsem pak začal, ale jako
hrozně dlouhý proces, třeba rok a půl, dva jsem psal jako nějaký román, řekněme, no prostě jako dlouhý příběh, který jsem jako fakt dopsal, mám to v šuplíku, když tak někdy to třeba možná vyjde, Nezvaný host se to jmenuje. Ale zjistil jsem jako v průběhu tohle, já jsem to hlavně, jakoby ten režim v té práci, jako, já jsem samozřejmě jako dělal, ale byl tam jako spoustu jako prostojů, kde já jsem mohl využít jako pro svůj, já jsem dodělal druhou vejšku, zároveň jako v té base, kde jsem si psal prostě seminárky a diplomku a všechno jsem si napsal v té práci, protože samozřejmě svoje jsem si udělal, ale prostě bylo tam spoustu prostoru pro nějaký vedlejší aktivity, takže prostě samozřejmě tím, jak si neměl telefon nebo cokoliv, tak jsem si prostě dělal tak tyhle ty povinnosti. Plus jsem si psal, že jsem si prostě každý den napsal prostě jednu stránku, dvě nějakých už příběhu, tak jsem třeba na tom pracoval i doma nějakým způsobem. To jsem napsal a zjistil jsem průběhu toho, že to je prostě jako hrozná prcárna, že prostě fakt jako jsem třeba jako fakt rok a půl jsem něco dělal a já jsem měl jako dostaně nějaký dvě části jako toho příběhu. Já jsem napsal tu půlku a to jsem začal revidovat, že prostě jsem to jako psal jako hrubě a to jsem měl udělal chybu, že jsem vlastně zrevidoval tu první půlku, pak jsem šel na tu druhou, tam jsem udělal nějaký věci, které jsem potřeboval zhodnit v té první, takže jsem jako nakonec se dostal do nějaký fáze jako revidování neustálého jako točení se a bylo to jako pak už jako hrozná bolest jako to dokončit. Já jsem si řekl, jako, že tohle to ne. Nicméně jsem začal psát další jako příběh, který do dneška mám v hlavě, není dokončený. Ale mezi tím jsem v té base skončil. Šel jsem na ministerstvo do Prahy na sociální práce, kde jsem dělal evropský projekty. Tam už to bylo jako trošku jinak. A tam právě jsem jako... Ještě to bylo tak, že já jsem tady trénoval, že jo, v Litoměřicích jsem trénoval, a když jsem přicházel do basy, do Prahy, tak jsem si zrakvil to rameno, měl jsem ho v piči, nemohl jsem x měsíců, prostě jsem nemohl nic dělat, řešilo se, jestli to bylo operativně nebo ne, tak jsem nakonec vybral tu cestu bez té operace a říkal jsem si, že v té Praze začnu znovu trénovat. Vlastně jsem se tomu nedostal a v té době vznikly Shorty, že to jsem zase potřeboval tvořit a vlastně mě už bavily ty bojové sporty a najednou jsem si jako řekl, že prostě jako vlastně můžu psát o bojových sportech a dneska prostě jako píšu články za 15 minut a vlastně to jako uspokuje tu mý tvůrčí tu, ale zároveň to není prostě rok a půl proces, kde něco děláš a takhle to prostě vyplivneš a jede to ven. Takže vlastně jako díky base jako svým způsobem jako vznikly Shorties jako do určitý míry. Ta knížka od Kinga, která je o tom, jak psát, jak se to jmenuje? Jak psát? Nebo jak obsaní, psa? Nebo obsaní, nebo takový jako přímo jako na tvrdo, kdy on tam jako, jsou taky nějaké základní rady, samozřejmě, hele, to je jako individuální proces, já jsem nikdy neměl žádný vzdělání a vlastně jsem si říkal, že to je vždycky dobrý, že jsem byl jako samouk, že jsem, nejsem jako, nikdy jsem nechtěl být zavřený v nějakých jako škatulkách, jak se to má dělat a tohle to, ale tohle mi dal vlastně nějaký takový ten jako nástřel a takový to prostě jako, takový to pravidlo jako ukáž, neříkej. Že samozřejmě můžeš o tom člověku říct, že má rád sladký, ale lepší, když jako v tom příběhu napíšeš, že třeba vytáhl si z kapsy bonbon a udáš třeba pětkrát. A tobě dojde vlastně, že ta postava má ráda sladký, aniž bys prostě tupě jen napsal, že má rád sladký. A takovýhle ty věci, jakože je lepší to prostě jako popisovat, než prostě jako tu tupě jenom jako říct tomu člověku nadhodit. A vlastně pak třeba není pravda, že prostě musím mě v tomto příběhu to gradovat. No. Okay, takže takhle jsem se prostě dostal toho. No. V jakém rozsahu je ta kniha, co je napsaná? 250, nějaký 300. No, ale... Docela jako... No, je to dlouhý, má to i dva konce, pak jsem dal jako alternativní, jakože, že toto a to. Ne, ale jako, neříkám, jako, že jsem na nějaký extra jako úplně pyšný, ale zase jako jsem rád, že jsem něco udělal a já jsem furt jako řešil, že bych to třeba vydal nebo to, ale ono by to chtěl ještě zrevidovat a já jsem se všechno dostanu třeba na starý kolena, že jako, se třeba k tomu vrátím nějakým způsobem, jako, že furt mě napadají jako různý věci a nápady a tohle to, ale teď je to spíš jako, jako celkově nějaký jako... Být autor v České republice je jako docela náročný, pokud nejsi vývek a nepíšeš takový ty jako líbivý prostě věci se sexem a takovýhle věci, tak prostě nemyslím si, že by se to úplně... Vlastně Dan Barták, že ho píše takovýhle to podobný styl, si myslím takový jako různý horory a mysteriózní, ale nemyslím si, že to je jako kariéra, že spíš jako na starý klon se říkám, že až budu zajištěný a všechno, tak to může být nějaký jako další jako zájem, jako kterým třeba jako se vydám. No. A nicméně, kdyby zůstal v Krymu, tak byste byl možná ještě zároveň spisovatel. Ale jako smyslu jsem možná, jo, ale nevím, zase jako, asi bych to jako nedal dlouhodobě. Vlastně pak, když jsem odcházel, protože to vzniklo tak, že jsem se seznámil s novou přítelkyní, byla jsem možnost bydlet v Praze za taky asi za stejný peníze, co jsem byl, tak říct asi 5-6 tisíc, prostě úplně jako zadarmo. A vlastně jsem si říkal, jako, že proč ne, že tu změnu udělám, že prostě jako, nebylo to, že bych jako potřeboval odejít, ale pak, když jsem jako odešel, tak jsem si vlastně říkal, že to bylo dobře, protože opravdu to na tobě jako ulpívá. A je tam myslím nějaká otázka i potom na Hero, jestli mě to nějak ovlivnilo. A ono vlastně jako ne úplně jako vědomně, ale vlastně jsem jako měl třeba větší strach, jako když
jak, až už v ostatní, tak nebo nějakým jako prostoru si taky jako vůbec zřetnější a víc jsem si všímal jako lidí, že prostě třeba Praha pro mě na začátku byla hrozně náročná, protože tam máš spoustu těch jako bezděláků, těch feťáků. Já jsem jako viděl si na první pohled, jak jsem s nima pracoval, tak prostě jsem vstoupil do toho metra a hned jsem jako viděl, tamhle sedí ten a hned jako o tom víš a hned si takový jako prostě si nějakým způsobem nesvůj, což se jako zase otupilo jako nějakým časem, ale se taky vůbec zřetnější, no, protože prostě si s těma lidma a oni ti vyprávějí, co dělají a jak to dělají, takže pak je to takový jako, že jsi opatrnější obecně. No, no jasně. Super. Hele, my tam máme hodinku natočenou a tady to byl jakoby úvod do toho příběhu, řeknu celýho, a teď se rozloučíme s YouTubeovým publikem, přesuneme se na Hero, kde máme, Pavel má připravený nějaký speciální příběh, který zažil, plus tam máme dotazy od našich hrdinů, na který se musíme zodpovědět a nějak se tomu ještě zakecáme. Takže tuhle tu chvíličku děkujeme za pozornost a zveme vás na Hero, doposlechněte si zbytek tohohle zajímavého příběhu. Čau. Mějte se. Protože ty vraždy, ať pokud to nejsou nějaký jako sériový vrazy nebo nějaký úplně, tak vlastně to je vždycky takový nějaký jako zkratkovitý čin většinou, jakože prostě mu to, někomu to ujelo, prostě nevím, manželka už prostě jako, už to bylo moc, tak jí prostě trefil nebo něco, což samozřejmě jako je to špatně. Vlastně, když ale... nad tím tohle přemýšlel, tak tam byla možná jako jedna, jako hezká, jako, jako vězeňky nějaká, jako mladá holka, jinak to prostě většinou byly takový nějaký starší a takový jako, a třeba měli jakože, přiznali se třeba jako živej prostitucí nebo tohle, a ty si jako řekneš, že jako jaký člověk jako zaplatí. No, ne, Barákovi je, přesně jak jsem třeba říkal, jak je tam ten oddíl, který tam pracovali u nás, tak je tam jeden jako styčnej důstojník v rámci těch odsouzených, který vlastně jako i ten mezičlánek mezi těma dozorcema a mezi těma věznými.